dávno byla červená Karkulka, která se jednou vydala do lesa za babičkou. Cestou jí napadlo, že natrhá babičce kytičku, ale nečekala, že jí bude sledovat zlý a hladový vlk. Že? Jen se opovaž. Sníš tvou babičku, ta koza je tvoje babka? Jaká koza? Že se nestydíš. Moje babička je nejlepší na světě. A nejchutější. Jenom dnes není doma. Kuzlatá jsou sama doma. Co to kecáš? Moje babička má jenom kocoura. Jakého jeníka? Já jdu k babičce dnes svůj dort a jmenuji se Karkulka. Nelži, půl chalupy jste mi sežrali, pak jste utekli a já vás mám nechat? Jsi se zbláznila nebo co? Kde tě má a na tobě si pěkně pochutná. Já mám taky hlad. Hej! Nepotkala jste paní čarodějnice po cestě nějakou kozu? Jakou kozu? Jsi blbý? Já hledám jenom jeníka a Mařenku. No, ale to vlastně už mám. Ale říkám vám přece, že já jsem Karkulka a ne Mařenka. Žádného jeníka neznám. Mě holka neoklameš. Vyndoj si a basta. Sněhurka! Co tu ječíš, trpaslíku? Jako, jsi tu snad sám, nebo co? Hele, ty jsi 100% královna s kouzelným zrcadlem, že? A ty si, skrčku, myslíš, že ti zrcadlo ukáže, že jsi na světě nejkrásnější? Ty jsi bambula, to ty si myslíš, že jsi nejkrásnější a teď už mě nerozčiluj a řekni mi, by si schovala Sněhurku. Ale jako Sněhurku, říkám, že hledám jenom jeníka. Rozumíš česky? A ty kozo! A já už doopravdy musím dál. Babička na mě určitě čeká. Má nalezeniny, tak už mě nezdržujte. Měla bych napsat SMS, že už jdu, ale nemůžu najít. Nikam nejdeš, Mařeno, říkám, že mám hlad. Někdo jde a má ocas, to bude určitě ta moje koza. Vlku, potřebuješ už brýle, je to kocour v botách. Dobrý den, kamarádi, máte mejdan? Synka Janka? Janka? Nespletl jsi jméno? Nehledáš náhodou jeníka? Co to meleš? Snad poznám svého pána. Jak je to vůbec možné, že tady nikdo nic neví? Každý někoho hledá a nikdo nikoho neviděl. Nejsem blázen si. Můžeš to zase opakovat pomaleji? Zase ti nic nerozuměl. Jsi hluchý? Umíš číst? Tak ti to napíšu a můžeš si to číst stokrát. To je krásné. Ty šaty jsou určitě z bazaru. A ta tam byla v Kauflandu ve výloze za poloviční cenu. Jo.
Ne, každý z nás někoho hledá. Já například hledám kolcu. Ale tady opravdu není něco v pořádku. Jo, tady není něco v pořádku. Mám nápad. Dochopopat. Nepopad, jen říkám, že já mám nápad. Já taky. Tak ho řekni. No jo, ale teď by to uletělo. Poslouchejte mě dobře. Zavoláme bratry Grimmy, ty nám určitě poradí. Kdo to je? Vždyť oni o nás psali. O nás? Zase ti nerozumím. Nevěřte jí, něco si vymýšlí. Chceš být důležitá, že? A kde má tom z blesku? Ne, v novinách to nebylo, ale v knize. V knize? A byla tam koza? Určitě ano. A jak to víš ty? No vím, že tak jsou to pohádky. Pohádky? Ano, pohádky. Čtou si o nás děti z celého světa. Z celého světa? Safra? No, to bych se měla snad trochu upravit, ne? A já jsem ještě pořád bosa, jak budu vypadat. A ty děti, Karkulko, oni nás vidí? Ano, víš, že jsou i naše obrázky. Obrázky! Co je? Já jsem! No co jsi? Já jsem tam někde viděla rozkrádanou knížku, já, to je ona! Co je ono? Jasně, to měla párek. Knížku musíme najít po stránkách slepých a slepých. Proto jsme tak popletení. Všechno už bude tak, jak má v pohádce být. A já konečně dostanu tu kozu. Ano, a já se už konečně dostanu k babičce. A já najdu svůj střevíček. Uvidím Sněhurku. Vidím jejíkám na ženu! A já ožením nášho synka Janka s princeznou.